protože takovýhle přijetí se neodmítají. Tak asi jo, budeme tady mít dravce 2 a bude tady krkavec, tak si myslím, že se bude jako vždycky jednat o to, čím se krmí a jaký má váhy a jak se rozmnožují a takový klasický otázky jako dravců. Tak určitě se těším. Jsem zvědavý, co to všechno přinese a v každém případě změny a jak bych pověděl, takový ty situace, které nastanou v tu danou chvíli, které se nějakým způsobem změní a improvizuje se, tak mě vždycky tak nějak baví. Tak uvidíme.